Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Train Town. Minule se nám tady podařilo udělat prvních několik jobů z té druhé poloviny z těch Grease Monkey jobů, takže dneska nás tady čeká trojka Striking Miners a uvidíme, jestli stihneme ještě nějaké další nebo jenom ten jeden, podle toho, jak bude dlouhý. Já ho rovnou pustím. Takže tady máme, takhle vypadá to kolejiště, je poměrně dost rozsáhlé. I když to vypadá pořád na stejné mapě jako minule. Tady jsme minule postavili ten most, takže tady už vede cesta dál. Jasně, proto je tam očíslované, ono postupně jakoby stavíme tu trať, takže ta trať je pořád stejná. Akorát vždycky přibydou nějaké další kusy té trati. Asi nějaké nové vagony, předpokládám. No a co tady máme vlastně dělat? Takže máme vyrobit zmrzlinu, kde musíme použít mléko, led a další suroviny. Potom musíme tu zmrzlinu dovést. A musíme dovést zároveň suroviny. Takže teď si máme mapičku, ať vidím, co kde je. Tak si máme do toho lomu dovést tu zmrzlinu. No a tady z těch věcí různě další věci. Takže se budeme muset nějak rozjet teda pro ně. Nevím, jestli má cenu něco vozit sem. Asi možná jo. To začneme prostě nějak od začátku vozit všechno, co tu jde. Takže tady to patří do tohodle. Přesně tak. Bohužel mám jenom jeden, jo, to mi vlastně teď stačí, takže v pohodě. Dáme se rovnou do toho. Otázka je teda, kam potom máme odvést tohle, no ale uvidíme. Tady asi dostaneme potom rudu, nebo respektive teď tam vezeme rudu a dostaneme ocelovou traverzu. Přesně tak. Přičemž ty traverzy patří na co? Jo, přesně na tohle. To by bylo. A teď jenom teda najít, kam to máme vlastně dovést. Ono je to dobře vidět na té minimapě, že ty červené jsou vlastně místa, kam se mají věci dovážet, takže sem se to má dovést. Rovnou sem mrkneme, jestli tady není ještě něco jiného zajímavého. Vypadá to, že asi úplně ne. No, tak zatím odvezeme tohle a jedeme na špatnou kolej. Takhle. Tak. Co potřebujeme na tohle? Boxcar. Tak, máme první část. Tady máme ozubené kolečko, které máme dovést sem i sem. A na ozubené kolečko potřebujeme co za vagón? Boxcar, že já bych tři boxcary, mám jenom dva. To není úplně ono. Ale co se dá dělat? Budeme si s tím muset nějak vystačit, prostě pojedeme víckrát. To asi ničemu vyloženě nevadí. Co jediné může trošku vadit, je, že se sem nevejdu s tím vlakem. A mě, kdyby ten vlak zůstal mimo kolejiště, tak o ty vagóny možná přijdu, což to já rozhodně nechci. Tady mám krabici, to chce co? To chce chlaďák potom, ale já tam samozřejmě nejdřív budu muset něco dovést. No, já to budu muset asi udělat nějak jinak.
Já jsem zatím všechny vagóny a potom jich část strčím někam mimo třeba. Uvidíme, jak to půjde. Jak když já potřebuji naložit tohleto, to potřebuji vložit tady a pak tady, jo. Takže tady musím mít relativně na konci vlaku ten boxcar, což by mohlo stačit, asi spíš ne, myslím si, že no možná. Proč ten vlak jde na druhou stranu, než po něm chci, jo. Zase lokomotiva byla v oblouku, takže to dělalo neplechu. Tady můžeme naložit pěkně jedno kolo. Druhé kolo. No a když jsme tady, tak tady jsou někde ty krávy. Tady nahoře. Takže tady nezbývá nic jiného, než sem jenom sjet a nabrat je. Doufám, že tam vejde ten vlak. Vypadá to, že ano. Nevím teda, proč jsou tady dvě ta místa na dovezení krav. No, uvidíme. No, myslím, že se možná nevejde ten vůz, respektive celý ten vlak. A to by mohlo být trošku problém. To by mohlo být trošku hodně problém, že bez... Já tam potřebuji tady ten vagón, který je úplně na konci. A to nemám moc dobře, jak z toho vypreparovat. Maximálně takhle. Jsem rozhodně nechtěl. Tak ještě víc dopředu, tak. A teď už se sem vejdem, skvělé. Jenže já si tímhle moc nepomůžu, že? Reálně ne, no. Maximálně tak můžu prohodit ty vozy, což se mi jaký moc nepovede, tak... já jsem musel zajet s kratším vlakem. Jinak se mi to tady nepovede asi vyřešit. No, nedá se nic dělat. Takže, když se mi tady nepodařilo nabrat ty krávy, tak se asi pokusím vzít jenom ty dva vozy s těmi koly a odvést tady to, což je potřeba, tohle boxcar taky, jo. Takže v tom případě tohle můžu vyřešit celým těmi boxcary, což je asi ideální. Takže si takhle vezmu, bych měl na konci vlaku pro jistotu. Tady vyjedeme sem. No, ono by pro mě teď bylo výhodnější věc, tak opačně, ale sem nevejdu, takže musíme takhle. Proč to tady dělám, tak protože si potřebuji ty boxkáry dostat vlastně na konec toho vlaku. Protože já tady budu pořád takhle tady to celý vycouvat až sem a tady to dovést pozadu. Abych měl ty vagóny na konci a vešel jsem se tam. Takže proto hlavně s kratším vlakem se bude taky jednodušeji manipulovat, takže to by mělo být výhodné ve všech směrech. Jo, jenže já musím nejdřív někde vyložit jedno to kolo, než budu moct nabrat tady to. Nevím, co to je, matice se šroubem nebo něco takového. Jo, teď jsem netrefil kolej, skvělé. Jakže tady můžu, jo ne, já jsem myslel, že to tam odváží, teď tam musím dovést dřevo. Takže se
sem budeme muset ještě potom vrátit se dřevem. Ale to až později, teď jedu odvést tady ty dvě věci. Jo, tady můžeme naložit dřevo. Bohužel na to potřebujeme plošiňák s těmi bočnicemi. Tak jsem dostal penalizaci za to, že jsem byl špatným směrem, ale jsem se snažil jít doleva, ale ono jak to bylo v té zatáčce, tak to bylo doprava. A potom, když jsem to včas skorigoval, tak už jsem do toho narazil, nevadí, hlavně, že jsem to nevykolejil. Každopádně já tady potřebujeme plošiňák. Já dnes jsme nechali někde tam dole, u těch krav, takže se musíme zase vrátit. Máme tady přesně. Na druhou stranu, tím, že se mi povedlo vlastně tam nechat kus těch vagónů, tak teď ten vak mám dost krátký a můžu tady vyřešit rovnou i ten problém s těmi krávami. Takže no, vezmu to radši všechno, co já vím, co budu potřebovat. A tohle by mi nemělo dělat problém, bych si tam měl vejít tak jako tak, aspoň doufám. No. Snad ano. Když se nevejdu, jak se vrátíme, no. Co se dá dělat? Jsem trošičku přel, ale nevadí. Takže tady si naložíme tady tu krávu. Jo, ono to je cow food, ne? Jakože cow jako kráva samotná. Tady potřebuju krávu. Aha. Kde se nakládají krávy? Dobrá otázka. OK. V tom případě tady mám zase špatný vůz, protože já potřebuju tenhle ten úplně vzadu. No tak v tom případě už jsem tady po druhé úplně špatně. Já si myslel, že to prostě je jiný druh krávy a ono je to jakože maso z té krávy očividně, takže nebo ne, ono to není maso z krávy, to je jídlo pro krávy. Jasně, jasně, já sem dovezu jídlo pro krávy sem, tady získám krávu v tom chovu těch kráv a potom je odvezu doprava, takže já potřebuji získat žrádlo pro krávy a na to potřebuju ten zavřený vůz zelený. No a ještě předtím, než se pustíme do toho, tak můžeme vyřešit problém s tím dřevem nahoře, takže no to se asi pustím jako do prvního. Teď je zase otázka, kolik vozů vlastně budeme potřebovat, ale vezmeme to celé a když tak to pak nějak rozpřaháme tady na ty vyhybně řekněme, nebo co to tam je. Tady na tom úseku zkrátka to půjdeš tak roztrkat ty vagóny, tak abych to seřadil, jak budu potřebovat. Ale já si myslím, že by se to tam mohlo vejít i bez toho, no, spíš asi ne. Takže já tady potřebuju nechat ty boxkáry na té, třeba na té kolej dole, to je jedno. Už by to mělo stačit na to, abych dokázal tu lokomotivu strčit dostatečně k tomu šturcu, aby mi ten plošiňák vešel na tu rampičku a mohl jsem tam to dřevo naložit.
Tak, teď to dřevo jenom doručíme zpátky sem. A uvidíme, jestli se tady něco vyrobí, předpokládám, že asi ano. Tak, další dřevo. A to máme dovést sem, takže se vracíme dolů. I když já bych tady docela nerad nechal ty boxkáry, takže si rovnou asi taky přibalím. Hlavně pomalu, ať nedostanu další penalizaci, nebo ať to tady nenajdu v moc velké rychlosti a neprohrajem to. No, teď se musím dostat nějak na tu rampu. Což teda musím ještě vymyslet, jak přesně udělám. Ono to záleží, v jaké pozici pro mě bude nejvýhodnější potom vzít ten vlak dolů. Ale ono to je asi úplně jedno. Takže... Nebo úplně jedno to není. Jo, dochází mi tady na té lokomotivě voda, takže to potom musím doplnit. Ale to je teď asi jedno. Teď jsem stihnu včas přepnout tu rychlost určitě, ale ono to prostě má nějaké obří zpoždění. Takže další penalizace, ale to je jedno. Tak dřevo jsem sem dovezl. A já teď potřebuju... Já potřebuji tenhle jeden vagón. Ovšem nepotřebuji zbytek toho vlaku, mám takový pocit. Nebo aspoň ne úplně. Takže já si s tím musím teď trošičku pohrát. Složit si tady nějak tu soupravu. Když už jsem tady, jak si můžu skočit pro tu vodu, abych to pak nemusel řešit. Tak, voda doplněná. No a proč jsem tady? Tak protože tam chci připojit ten jeden vůz. Přesně takhle. A teď to chci vystrčit celé sem, protože si myslím, že nebudu potřebovat všechny ty vozy. A ty, které si myslím, že nebudu potřebovat, tak tady takhle nechám. Já budu potřebovat jeden ten dobytčák, což je ten oranžový. Potom budu potřebovat ten zelený. A vlastně já asi nebudu úplně potřebovat ty boxkáry sebou. Takže to možná ještě trošku roztaháme, popravdě řečeno. Boxkáry sem. Tenhle ten. Semhle. Teda doufám, že to bylo, že to má být v zavřeném vozu. Jo, covered hopper. Tak to je přesně on. Tak, teď se chci zbavit ještě tohohle. Tohle předpokládám, že mají do mrazáku to mléko, ale já to nevím, protože to mléko jsem ještě nevyrobil a do té doby mi to nenapíše, co pro to potřebuju. Takže beru si jeden chlaďák sebou, doufám, že to bude ono. Takže teď jsem se připravil soupravu, jsou to jenom tři vozy. Ale já když bych jel takhle, tak se otočím jako i v protisměru a já tam chci asi couvat. A nebo ono je to možná úplně jedno, tak v tom případě už tady nemusíme ztrácet čas tím, že bych ještě přehazoval tu soupravu, můžu se vydat rovnou takhle. Což je asi jednodušší.
Takže cesta je postavená, až jsem dolů. Takže teď počkáme, až se sem ten vlak dostane. Poté převezeme to jídlo, potom převezeme ty krávy sem. Předpokládám, že tady získáme mléko, to dovezeme do té... nevím, co to je, mlékárna asi ne. Prostě to, kde se to mléko spotřebuje. A tam podle mě získáme tady tu poslední surovinu, což je limestone. Tady jsem zpomalil trošičku moc brzo. Většinou to jsem na poslední chvíli, teď jsem se trošičku unáhlil. Tak, tohle naložíme sem, což se povedlo, skvělé. Takže vyložíme jídlo. Tady naložíme krávu, ona se přesunula ta rampa, takže dobře, že mám ten dobytčák teď na konci. To se mi teď celkem hodí. Rozhodně nepotřebuje tam, ale sem dolů. No a tady máme to mléko, jak jsem o něm mluvil. Ano, to potřebujeme. Tankkár. To je cisterna. Oni chtějí lít mléko přímo do cisterny, no ok, jako bál jsem se toho trošičku, ale na obrázku, jak byla ta krabice, tak jsem myslel, že to bude prostě krabicové mléko do chlaďáku. Tak v tom případě ne, takže se musíme ještě vrátit pro cisternu, no trošičku se to zase prodlužuje. Se mi nepodařilo tady přehodit tu hybku. Teď už ano. Takže přímo na cisternu, nebo... Ne. Já mám jiný plán. Jakže ono tam, kam dovezeme to mléko, tak budeme potřebovat něco. Přímo dovezeme tohleto. Těžko říct, co to bude. Takže pro ten vagón se stejně budu muset vrátit, protože bych si mohl jenom náhodně vybrat a to bych to asi netrefil. Asi bych si vzal prostě boxcar, ale typu, že to možná bude tenhle zelený, protože jsme ho ještě nepoužili. No a taky být nemusí, takže pojedeme jenom s cisternou. Ať je to co nejjednodušší. Takže teď máme postaveno, až sem dolů. A jakmile sem přijedem, tak naložíme to mléko a odvezeme ho tam, kde ho chtějí mít. Takže teď potřebujeme naopak tady dolů. Ale my vlastně už tu cestu máme nastavenou, takže... To víceméně pojede samo, což je skvělé. Tady je nádherná dlouhá rampička, takže nemám problém se trefit. A teď tu máme zmrzinu, která chce právě ten chlaďák. To mě mohlo taky napadnout, že zmrzina nebude chtít chlaďák. To ale úplně nevím je, kde mám vzít ten limestone. No možná příští úroveň, nebo ho dostaneme za tu zmrzlinu. To je vlastně možná nejpravděpodobnější, protože tu zmrzlinu máme dovést do lomu. Takže můžeme předpokládat, že potom se v tom lomu ten kámen natěží. Thank you.
No, takže kde máme chlaďák? Jo, chlaďák jsme nechali tady. Takže si ho pomalu tady vezmeme, můžeme i s tou cisternou. Už to asi rozpojovat nemusíme. Alespoň ne v té chvíli. No, já jsem tady vyjel moc doleva. Jsem si spletl ty koleje, nevadí. Naštěstí to znamená ani není penalizace, to mě jenom prostě zastaví lokomotivu, takže v pohodě. No, tady už máme naši zmrzlinku. Naložíme. Odvezeme, udělám tady přímou cestu, pokud to jde. No, ono to samozřejmě nejde. Takže aspoň trošičku musíme přes ty zatáčky. Což asi vyloženě nevadí. Tak, teď si zkontrolovat, jak jsem vyjede dlouhý vlak. No, tady prakticky žádné omezení není, takže to je v pohodě. Jediné, čeho se trošku bojím, je, co tady budou chtít naložit po nás, protože pravděpodobně na to tady nemáme vagón, takže si pro ně musíme sjet zpátky potom. No, teď tady máme právě ten šutrák a na to můžeme flat card. Takže to si musíme zase přivést ze spoda. Škoda, teď by se hodila druhá lokomotiva, bohužel nemáme. A plošně jak máme tady. Takže jak pak to vyřešíme? No, tyhle dva vozy můžeme nechat tady, pro mě, za mě, to je mi docela fuk. Je to přepneme na prostřední kolej, lokomotiva se tady vymotá, potom se najde přímo sem. Vezmeme ten plošňák a potom bychom už měli odvést náš poslední náklad konečně, takže trošičku další úroveň zase. Jo, my tu předtím máme zase ještě jeden vůz, to asi nevadí. Takže opatrně do toho najedeme, abychom to nerozbili a jedeme pro ten kámen. Jakože to je trošičku nepříjemné, jak se ta mapa pořád zvětšuje v každé úrovni, tak začíná být poměrně dost dlouhá už, a než to je člověk celé projezdí, tak to potom všechno trvá fakt dlouho. Jak takhle, když někde jste, tak můžete na minimapě pozorovat, jak vám jede ten vlak. Takže proto často někde na něj takhle čekám. Takže to by bylo. A teď to už jen dovést na místo určení. Sice tahle lokomotiva je rychlejší než taková ta žlutá motorová, ale myslím si, že ta stříbrno-červená motorová je pořád rychlejší. Takže ta by se tady asi hodila víc. No, to by mělo být všechno po této poslední dodávce. Ano, zastavil se čas, skutečně je to všechno. Takže téměř půlhodinová úroveň, takže jedna z takových delších.
jak už jsem říkal, vypadá to, že to je nějaké koloseum. Takže když tady se mrknem, tak nás tady čeká ještě 4, 5, 6. Takže očividně nevím, jestli budeme tady stavit dál to koloseum nebo co. Ale bude to ještě chvíli trvat, jestli ty úrovně budou podobně dlouhé, tak bude zase jedno na díl. To uvidíme až příště. Takže pro dnešní díl to bude všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud dorazíte příště. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký like, komentář nebo popřípadě odběr. No a příště. Ahoj, ahoj.